Máme 9 hodin a 6 minut, máme před sebou další rozhovor s hostem Radiožurnálu. Tím je investigativní novinář toho času časopisu Reportér, nebo investigativní reportér časopisu Reportér, Jaroslav Kmenta. Jaroslave, dobrý den. Dobrý den. Který převčírem dostal prestižní novinářskou cenu Ferdinanda Peroutky spolu s Ondřejem Kundrou z týdeníku Respekt, abychom řekli celou tu dvojici. Jaroslav dříve pracoval mimo jiné v České tiskové kanceláři, Mladé frontě Dnes, nebo to byla československá vlastně tisková kancelář. Ještě ano, ještě ano. Federace. Ano, ano. V zemských novinách časopisu Instinct. Od roku 99 vydal celkem 12 knih, aha, je to tak? Jaroslave, někteří investigativci se usmíjí jenom občas. Chodí takový zachmuření a dívají se na to své okolí pátravě, kouří třeba lulku. Vy působíte tak dobrosrdečně, usměvavě. Pomáhá vám to v práci investigativního reportéra, že se třeba ten objekt vašeho zájmu zapomene a řekne si, no takovýhle dobrosrdečný, jako takový, že když se na mě směje, ten bude fajn. Já bych tomu řekl dvě věci. Nejdřív, že mám čerstvou zkušenost, že se mnou dělala rozhovor nějaká kolegyně z České televize a ta na první moment, když mě viděla, anebo když jsem s ní komunikoval ze začátku, ještě ne osobně, tak se mě skoro bála, že prostě jsem působil tak jako velmi odměřeně. A to je tím, aha, že já vlastně, když si někoho nepřipustím až příliš k tělu, tak jsem opravdu jako v úzovkách trošku svůj a trošku zlej, jako, ale nejsem ve skutečnosti. Ale pak, když se mi k tomu tělu připustil, samozřejmě v úzovkách, tak pak ona se úplně rozářila a vlastně říkala, že vy jste úplně normální. Já říkám, to je tak, takový to je. No, mě to trošku vyhovuje, protože já jsem někde možná četl nějakou studii, že lidi tak trošku malinko zaoblený, jako jsem já, s kulatým obličejem, že vyvolávají v lidech takovou jako větší důvěru. Tak proto já jsem takovej, pak když už takhle mluvím, kafuju se s lidma, tak jsem takovej upřímnej, milej, protože si myslím, že to patří k práci novináře, umět z lidí vytáhnout různý druhý informací a to nemůžete dělat tak, že byste na ty lidi byl zlej a klečel na nich. A musíte se na ty rozhovory taky připravit. Pokusil jsem se o to též, takže jsem taky trochu pátral, jsem vám fušoval do vašeho investigativního řemesla. Nebylo to tak těžké, protože od dvě kanceláře dál, tady ve třetím patře, sedí naše analytička Jana Klímová. Která taky má cenu Ferdinanda Peroutky. A pak vás pojistí to, že jste několik let spolu seděli v Mladé frontě Dnes v jedné redakci a v kanceláři. Tak mi o vás vyprávěla, to něco je použitelné do rády a něco ne. A pak to uzavřela. On je Jaroslav takový medvídek. Jo, no. Já myslím, že má úplnou pravdu, no, že vlastně tím to vyjádřila. Takže já bych mohl mít, jak mají ty indiáni ty různý přezdívky, tak mi můžete říkat Jarda Kmenta medvídek. Shodou okolností v dnešním vydání časopisu Reportér je váš velký text o tom, že za pár dní bude promlčený jeden z nejvážnějších zločinů spojených i s českou politikou, tedy střelba na sponzora České strany sociálně demokratické, kdysi, když ji vedl Miloš Zeman, Ivana Lhockého. Tam se stalo to, že policie někdy před 5 lety dospěla k přesvědčení, že ten čin souvisel se sponzoringem strany a spory o deblokaci ruského dluhu. Vy jste potom pátral dál i teď, pár týdnů předtím, než má ta kauza odejít do archivu promlčených spisů? No, já jsem vlastně ani nečekal, jako, že v podstatě přijdu ještě na něco zajímavého, nového. Spíš mě zaujalo to, že tahle ta velká přelomová událost, která se stala 1. března 1999, přelomová z toho úhlu pohledu, že prostě to byla pokus o vraždu, která sahala v podstatě do nejvyšších pater politiky, protože to fakt souviselo jakoby s financováním tehdejší vládní strany. A najednou vlastně jsem si říkal, tak jako pojďme se na to podívat, vyprší promlčecí lhuta a vlastně bude to takový velký pomníček po té politice a zároveň i policejní pomníček, protože se to nevyšetřilo. No a vlastně jsem zjistil, že v roce 2005 policie po tajmu jaksi nastřádala docela solidní informace, které ji vedly k naprosto jednoznačnému přesvědčení, že oni mají jednoho podezřelého z možné celkem 5 lidí, kteří se na tom podíleli, který se toho zúčastnil. A dokonce v nějaké velmi zajímavé a vyfutrované analýze se zavazovali k tomu, že by to mohli zkusit prostě toho člověka obvinit na základě těch zesbíraných důkazů a svědeckých výpovědí a vlastně
pokusit se ten případ úplně objasnit. A tohle vlastně nikdy nebylo známo. Jo? Ono se vlastně říkalo, že hnedka po roce ta kauza, že usnula, že se nezjistilo, kdo to udělal, pak po nějakých letech se to jako tak nějak otevřem to, neotevřem to, ale s tím, že by měli konkrétního člověka, tak to jsem se setkal vlastně poprvé. A velmi mě to zarazilo a vlastně i proto je to vlastně v podstatě i zajímavý text, protože my tam toho člověka nezmiňujeme, který byl podezřelý, ale protože existuje prezumce neviny a to musíme dodržovat, prostě ten člověk nebyl nikdy obviněný. Ale myslím si, že to není text o tom, že novináři pátrají po vrahovi, ale o tom, že nefungoval tady systém, který nebyl schopný najít vraha, který se pokusil zabít jednoho člověka. Mm. Ten člověk, Ivan Hocký, loni zemřel. Ano. On po tom pokusu o vraždu vlastně už ztratil paměť, vlastně byl odsouzen k životu na vozíku. Přesně je to tak? Ano. Vy si myslíte, že třeba i na základě toho vašeho zjištění se dá na tom policejně ještě něco odpracovat? No, já si myslím, že hlavně v roce 2005 aspoň, kdyby to prostě začali dotahovat do konce, tak mohli něco udělat. Já myslím, že teďkon je taková jakoby už šibeniční lhuta těsně před tím vypršením, že se jim to zřejmě jako nepodaří. Já myslím, že tohle, ten článek je poselstvím třeba pro nejvyšší státní zastupitelství, pro vrchní státní zastupitelství, takový jako zdvižený prst. Podívejte, jsou tady věci, na které by se opravdu i jakoby ta policie nebo orgány činné v trestním řízení měly zaměřit, byť to jsou prostě staré kauzy, protože jsou hrozně závažné, protože prostě to je jako vražda je nejhorší věc, která se může stát. A prostě to, když si ten stát nedokáže objasnit, tak si myslím, že to je hrozně špatný signál o fungování těch státních složek a vůbec toho celého systému demokratického. Nemluvě o tom, že to není jediná vražda tohoto druhu, kterou se nepodařilo dosud objasnit. Přesně. Z těch, jakoby, pokud nepočítám takzvaný v úzovkách domácí zabíjačky, že se prostě pohádají různě a tak, ty se docela dost často jako stává, že ta statistika objasněnosti je tam obrovská, veliká. Ale pokud jde o ty mafiánské popravy nebo v podnikatelském prostředí a nebo politickém, tak tam je, já jsem napočítal v podstatě třeba za těch uplynulých 25 let nějakých 20 vražd, které vlastně nikdy nebyly objasněny. Dnes si v Radiožurnálu povídáme s investigativním novinářem časopisu Reportér Jaroslavem Kmentou. To je muž, který také dlouhodobě sleduje osud Radovana Krejčíře, zločince, který české policii svého času uprchl. Dnes je ve vězení v Jihoafrické republice a zřejmě by rád, kdyby ho vydali do České republiky. Co je kolem něj nového? To jste mě zaskočil, protože já samozřejmě vzhledem k tomu, že pracuji na dalších aktuálních tématech, tak ten Radovan Krejčíř je pro mě už vlastně, skoro bych řekl, uzavřená záležitost. Nicméně jsem se poptával asi před 14 dny na to, v jakým je rozpoložení a podobně. A co vím, tak prostě jeho snaha se dostat prostě aspoň na vydání do České republiky, do českého vězení je obrovská, velká. Je to totiž jeho jediná šance, jak přežít. Přežít nebo jak si neodsedět těch kolik 35 let? Jak přežít? Jo, protože opravdu tam to má v podstatě na doživotí, protože minimálně ten první trest, který dostal, a to ještě vlastně neskončil, protože tam těch soudů s ním bude víc, tak těch 30 let nebo kolik to bylo, tak prostě to je pro něho už vlastně jakoby smrtící záležitost. Takže on těsně předtím, než se k těm soudům schylovalo a už jako seděl ve vazbě v podstatě, nebo už ve vězení, tak on připravoval skutečně několik pokusů o tom dostat. A co vím, to je taková perlička, tak dokonce se říká, že ve spolupráci s nějakou nadnárodní mafií se mělo uskutečnit jedno z největších prostě útěků z vězení za pomoci vrtulníků, jakoby stříleček. A to opravdová gangsterka. Opravdová gangsterka, to prostě, možná asi bychom natočili další film, jako kdyby se to povedlo, ale to se mu nezdařilo a myslím, že on už tušil, že to byla jako jeho poslední šance. Takže já si myslím, že s odstupem času nahlíženo na ten případ, on kdyby si neutekl z České republiky, odpikal si to, co mu tady dávali za vinu, dejme tomu 10 let, tak už je dávno na svobodě. Je to pro vás stále otázka, jak to, že se mu tenkrát při tom zásahu v jeho vile podařilo utéct?
No, musím říct, že když já jsem psal nejenom sérii článků, ale pak i tu trilogii Padrino Krejčíř, tak prostě jsem se honil jak pes za ocasem, prostě jako, že jsem nedokázal na to přijít, budil jsem se v noci, prostě chtěl jsem vědět, kde je ta realita, jak to bylo. A dostal jsem se prostě do nejtěsnější blízkosti jeho spolupracovníků z té doby a v podstatě každý jakoby neřekl buď to celou pravdu, anebo říkali naučenou lež. Jo. Takže pro mě bylo hrozně těžké jako se dopídit vlastně nějakého, jak to teda skutečně bylo. Ale já jsem, jestli teda můžu zodpovědně říct, tak na 90% jsem přesvědčen, že to byl, že mu nikdo nepomohl jako dopředu, že mu nikdo neplánoval tu pomoc, ale že to byl naprosto bezprostřední nápad Krejčíře v ten moment sebrat se a zmizet. Protože ta domovní prohlídka probíhala v noci přes celou noc a k ránu už byli ty policajti, kterým bylo, dejme tomu, někde kolem 50 let a dál, tak byli neskutečně unavený, ztráceli pozornost. A on jako dokonalý zločinec toho prostě využil a vycítil tu příležitost a spáchnul. Když jste mi odpovídal na tuhle otázku, tak jste řekl, že jste se kvůli tomu budil v noci. Jaká je vaše profesní deformace? Jak to vypadá v praxi? Doma? Yeah. No to by mě mohla vyprávět manželka. Ze začátku našeho soužití, já jsem s manželkou vlastně seznámil už skoro jako můj profesní věk, takže skoro 30, přes 30 let. Tak ze začátku si na mě musela zvyknout, protože já třeba jsem přišel z práce a takový ještě plný nadšení, jako ještě ten mozek jako fungoval. Pořád jste pátral, jo? No, pořád jsem pátral. A najednou prostě jsem jen tak prohodil doma. Hele, ty jsi tady měla návštěvu, jo? A manželka říká, ne, proč, jako koho? A vůbec si to nedošlo, jako, a říkám, no, ale tady jsou tři hrnky a vždycky tady bývají prostě jenom dva, prostě čaj, ty kafe nepiješ, tohle, jak jsem to jako, a ona, no Jardo, to snad ti neprozíváš, a říká, ne, pro boha, ne, já to takže ne Otelo, ale investigativec. Takže se já to říkal, nemyslel jsem to nějak úplně zle. Takže je to se mnou těžký, čas od času se mi stává, že potkám na ulici lidi, a zasejfuvávám si do hlavy ten jejich obličej. A v podstatě ne, že každýho neznámýho člověka, ale každýho, kdo mi trošku někoho připomíná, tak si v podstatě jakoby odevřu počítač v hlavě a hledám, z jaké kauzy nebo z jakého případu ho vlastně znám. Jo. Takže pro mě je to třeba hrozná profesní deformace. Když jdete takhle po ulici, přijde vám taky někdo podezřelý, že třeba vás sleduje? Ne, to ne, to se ne. Držím jakoby na úzdě tyhle ty pocity, protože to bych se z toho zbláznil, jako... Jsou situace, kdy jdu třeba na důležitou schůzku nebo jedu na důležité jednání, které třeba souvisí se zločincema, obava, strach a takhle, tak si dávám větší pozor na to, kdo je za mnou, kdo je přede mnou, kdo to, aby si člověk opravdu zajistil nějakou bezpečnost. Ale nepropadám panice. A to je dobře. Na vašich webových stránkách, Jaroslave, máte desatero investigativní žurnalistiky. Tam je, kromě takových bodů bez zkušeností, to nejde, musí být důsledný, musí umět jednat s lidmi, bez zdrojů to nejde, mít skvělého šéfa. Je to podmínka nutná? No já bych řekl, že jo, proto jsem je tam vlastně i uváděl, protože v podstatě, když jdete do nějakých pak sporných situací a velmi dramatických, rizikových ve vztahu k tomu, že vás chce žalovat premiér země, nebo vás osočují v parlamentu veřejně z toho, že jste lhář, korupčník a podobně, tak potřebujete mít silného partnera uvnitř té redakce, který se za vás postaví. A já jsem měl to velký štěstí a mám do dnes, že takový lidi okolo sebe mám a pracuji vlastně v redakcích, kde ty silné osobnosti jsou a vědí, co to je vlastně jakoby novinařina, žurnalistika. Takže teď máte to Roberta Čásenského? Teď mám Roberta Čásenského, měl jsem ho vlastně velkou dobu i v Mladé frontě dnes, než jsme odešli. A v podstatě nebejt jich, těch šéfů, přímo i Roberta, tak si myslím, že řada třeba případů ani jsme nedokázali dotáhnout do konce. Já si třeba pamatuju, že velká aféra, která se týkala v dané době kolem roku 2011-12 věcí veřejné, které byly u vlády společně s ODS, tak když jsme rozkrývali to jejich pozadí a když jsme až
po nějakém roce přišli na to s důkazama, že to je akorát prodloužená ruka těch pražských kmotrů, který si vytvořili nějakou pětistranu, aby mohli tady spoluvládnout ještě s tou rozpadající se ODSkou, tak vlastně to vzniklo na základě toho, že jsme rozpitvávali, co je Vít Bárta zač a ta jeho bezpečnostní agentura. A v jedné chvíli on nás právě žaloval, nebo hrozil velkou žalobou 10 milionů korun, že po nás půjde a podobně. A Robert tehdy prostě řekl, ne Jardo, my to musíme vzít znova od začátku. To, co nám vyčítá, kvůli čemu nás žaluje, tak znova obejdeme všechny zdroje, všechny informace a sesumírujeme to a třeba nás to posune dál. A říkám, kdy to chceš jako odevzdat? A on říkal, to mě ne, to neřekl právě. On řekl, ne, na čase nezáleží. Až to budeš mít pohromadě, přijď. A to bylo takový jako osvobozující, že najednou máte člověka, který se vás zastane, který vám poradí a který vám dá čas a prostor na to, abyste dotáhnul. Dá ten čas, to je pro investigativce docela klíčové. To je nemít termín u závěrky, jako nehroutit se z toho, protože pak uděláte chybu, že? Ano. A protože ono to není o tom, že si ten investigativec hodí nohy na stůl a prostě bude čekat, až mu něco přijde pod nos, ale ono to je o tom, že musíte ty lidi, nebo ty zdroje, ty informace vlastně z někoho dostat, nebo někde vydolovat. A mnohdy se stává, to jsou fakt jako různý důvody. Prostě jeden člověk prostě je třeba na dovolený 14 dnů, není v práci. Jeden v sobě má nějaký drama, že nechce mluvit s novinářema, ale pak najednou k němu najdete tu cestu a on třeba po třech nedělích si to rozmyslí. Jo. Takže ono vlastně tak dennodenní píle ty lidi přesvědčit, že je dobrý se svěřit tomu novináři, tak je v podstatě o tom čase. No. S dovolením bych se zastavil ještě u jednoho. Ono to navenek může vypadat, že investigativní novinář číhá někde v přítmí se skrytým mikrofonem, skrytou kamerou, šťourá v dokumentech s různým stupněm utajení. A nebo taky platí, že by si měl najít cestu k otevřeným zdrojům, otevřeným informacím a podívat se na jejich první, druhé, třetí, čtvrté, páté patro a využít toho, co legálně využitelné je. No, to jste uhodil hřebíček na hlavičku. Ono totiž jako je hrozně nutný a důležitý mít dobré zdroje informací a takzvané utajované zdroje, které nemůžete nikde odhalit. Ale to je jenom berlička pro tu vaši práci, protože na utajovaném zdroji nepostavíte prostě důvěryhodné sdělení. Vždycky musíte pak vlastně pracovat formou, že musíte získat přímý důkazy, anebo formou řetězců nepřímých důkazů a to vám musí pomoct veřejný zdroje, veřejný rejstříky, které jsou dneska docela jakoby přístupný a musíte se na tu kauzu vlastně dostat trošku jinak než přes jednoho utajovaného zdroje. Takže ono to asi je normální běžná práce jako každá jiná v podstatě, jo? Že prostě potřebujete vědět, co se stalo, ale když to chcete ventilovat na venek, tak si musíte být jistý, že ta věc, kterou vám sdělil jeden zdroj, není jenom nějaká dezinformace nebo jeho osobní vidění té události. Nebo jeho hra, přesně tak. Do které vás chce zatáhnout. A to už musíte vlastně zase jako přistupovat k tomu tak, že musíte znát jenom motivaci toho člověka, který vám tu informaci sděluje. Ono to pak jako samozřejmě vede k tomu, že vypadáte jako hodně, že nedůvěřujete těm lidem, ale ono tu práci nejde jinak dělat, jo, protože jednou se nám třeba stalo, že ještě v dávné době Mladé frontě Dnes, kde jsme měli investigativní oddělení, tak za námi přišel člověk, který nám nabízel velmi zajímavé informace o zakázkách na ministerstvu zdravotnictví tehdy v té době, ale chtěl za to peníze. Já jsem řekl, že za to neplatíme v žádném případě. A jaká je vaše motivace? On říkal, no my chceme upozornit na problém a chceme jako peníze. Takže jsem dokonce udělal nějakou poradu, aby poznali šéfredaktor a můj bezprostřední nadřízený toho člověka. My se ho vyspovídali, pak jsme si vlastně udělali analýzu, co to je zač a podobně a zjistili jsme, ne, to smrdí, do toho nepůjdeme, oni nás chtějí třeba vtáhnout do nějakého problému, že budou pak říkat, podívejte, oni kupují informace a takhle oni jedna, takže znedůvěryhodnit to médium. Takže my jsme vlastně v podstatě radši nevyužili potenciálu, který tam možná někde prostě byl v těch dokumentech, který nám chtěli nabídnout a protože jsme tušili, že to není čistý způsob prostě práce, tak jsme radši odmítli to možná velké sousto. Ale našli jsme si daleko jiná sousta a možná jsme v podstatě pak po nějakých letech prostě dospěli třeba k tomu, že ten systém těch zakázek na ministerstvu zdravotnictví jsme odhalovali trošku jinak a jiným způsobem. A ještě jste ušetřili. Přesně tak.
Jaroslave, když popisujete investigativní žurnalistiku v České republice nebo v Československu, hry před 30 lety říkáte, byla to i doba pokusů a omylů, občas se nějaký povedl, případ tedy občas ne, občas nás převálcovali PR-isti, kteří když se dozvěděli, že děláme na jejich klientek, tak začali s protiakcemi. Jak to vypadalo? No, tak jako, že se dostali k informaci a začali v podstatě zveřejňovat přes svý kanály do jiných médií prostě ten příběh v její gardu, aby v podstatě jakoby předešli tý největší tragédii, že by se o nich psalo v jiném médiu, v jiných konotacích v podstatě. Takže vám oslabovali v podstatě to téma takovým způsobem, tak to jsem zažil v 97. to byli sponzoři ODS, no, to bylo v kongres ODS. Jo, tak v 96. Jsme popisovali, nebo jsem pracoval na velké kauze, která mířila k možné korupci v kauze, v případu hledání obnovy letecké stíhaček v České republice a tam se o to ucházely americké firmy, zastupovaly F-16 a F-18 a oni se mezi sebou tyhle ty firmy v podstatě tak tloukly. A díky z tohohle toho ty vřavy vznikly docela zajímavé, jakoby zajímavé vazby jejich na politiky a tehdy ta jedna firma měla velmi dobré vazby na vedoucího kanceláře premiéra Václava Klause, kterým byl tehdy Luděk Vychodil. A jak jsme to mapovali, tak jsme vlastně potom šli a vlastně ten klíč byl zjistit, co ten Luděk Vychodil dělá v těchto akcích. Tak jsme to velmi dobře zmapovali a najednou, když jsme to finalizovali, tak asi 3 dny předtím, než jsme to chtěli pustit do novin, tak se ty informace z té kauzy, z našeho snažení, v podstatě díky tomu, jak oni to ty PR-isti odsledovali zase nás, tak vlastně vypouštěli tu mlhu v jiných médiích. Junudy. To říká Jaroslav Penta. Když se podívám na dotazy posluchačů, tak zhruba 2/3 z nich se týkají otázky, jestli vám šlo někdy o život v téhle práci. Hodně častá otázka, já se na ní vždycky snažím z toho vykroutit, protože je to takový riziková věc. Tak se ani nevykrucujte a pojďme od toho. Jenom řeknu, že nebyl jsem v přímém ohrožení a doufám, že nebudu. Další dotaz, který přišel, je konkrétní. Jestli máte nějaké zprávy o Michalu Klimentovi, jak na tom je, jak se mu daří? Tak pro posluchače musím říct, Michal Kliment je takový kajícník mafie, který v roce 2010 vstoupil do služeb v úzovkách policie, protože začal mluvit o té mafii a pomáhat jim rozklíčovat vlastně, kdo tam vraždil, co tam dělal za podvody a podobně. A dostal se do programu na ochrany svědků, takže byl asi rok a půl pod ochranou státu. Ale pak se změnila nějaká situace a toho klíčového svědka Michala Klimenta vyhodili z toho programu a on se ocitl ve velmi vážném nebezpečí života a doputoval ke mně, protože jediná možnost, jak se tenhle ten člověk mohl udržet při životě, bylo, že prostě se zveřejní všechno, co okolo něj bylo a je, a že mu ta mafie dá pokoj. Což se vlastně i stalo, já jsem ho vlastně asi půl roku schovával po různých penzionech aby o tom nikdo nevěděl a já jsem ho zpovídal a za tu dobu jsme pak po nějaký době udělali sérii reportáží a vystihli to v nějaký napsání knihy a ten Michal Kliment měl vlastně pak od té doby pokoj. Myslím si, a protože ho zase pořád chráním, tak nemůžu zacházet do detailu. Asi před 3/4 rokem ještě byla situace, že žil a že byl v pohodě. Jaroslav Kmenta, novinář, držitel Peroutkovy ceny, byl hostem Radiožurnálu. Jaroslave, děkuju za váš čas a přeju hodně novinářských úspěchů a životních osobních taky. Mějte se hezky. Děkuju, já vám přeju taky hodně štěstí, ať Český rozhlas má co nejvíc posluchačů, protože jsem zjistil z nějaké nejnovější zprávy, že vám stoupá oblíbenost a že jste druhý nejposlouchanější rádio, takže palec nahoru. Děkujeme, moc si toho vážíme od vás. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.